názory, které jsou extremistické, které jsou zabarvené do hněda, o tom, myslím, není žádného sporu, šíří člověk, který je na vysoké pozici na ministerstvu školství, to znamená na vysoké pozici ve státní správě, tak z toho vyplývá, že vláda jeho názory toleruje, či dokonce s jeho názory sympatizuje. Prostě takovýto další postup není možný a natahuje ministr Dobeš a natahuje premiér Nečas. Tito dva lidé mohou tuto krizi velmi rychle vyřešit a potřebujeme zákon o státní službě. Já si myslím, že veškeré úvahy o tom, jak je devastována státní správa, jaký lidé se tam ocitají na rozhodujících pozicích, souvisí s tím, že neplatí stále zákon o státní službě a my jako sociální demokraté rozhodně podpoříme, aby takovýto návrh zákona byl předložen a aby byl schválen co možná nejdříve, protože tím se vyvarujeme do budoucna takovýchto excesů. Je potřeba si uvědomit, že pan Bátora se do své pozice na ministerstvu školství nedostal nějakým přirozeným vývojem. On byl najat ministrem školství Dobešem. Na doporučení Pražského hradu. Tady je jasná odpovědnost Věcí veřejných, které vyslali pana Dobeše na ministerstvo školství a on učinil své vlastní ministerské rozhodnutí a najal si takovéhoto poradce. Už tady se stala chyba a já si myslím, že není možné, aby se Věci veřejné tvářily, že s celým problémem nemají nic společného. Mají, je to čistě odpovědnost jejich ministra a jejich ministr také tu krizi musí rychle vyřešit. Pan Bátora nemá ve státní správě co pohledávat.